Dobré ráno, děti. Dobré ráno, paní učitelko. Tak ukažte mi, jak jste se dneska vyspali, jestli dobře. Nebo nic moc, někteří možná špatně, tak hereček vepředu se moc nevyspal. Tak doufám, že vám to všechno půjde dneska. Tak vy jste viděli hodinu, která probíhala v digitálních hnízdech. Je to skupinová výuka. Žáci nerotují po třídě, ale potřebují mít své stabilní místo, kam se budou každý den vracet, prostě na to své místo. Potom popochází s dalšími úkoly na další stanoviště, kde už je právě čekají třeba all-in-one, na kterých procvičují různé gramatické jevy pomocí aplikace Včelka a dalších webových zdrojů. Máme tam Včelku. Vaším úkolem bude jenom si otevřít přídavná jména a psát pomocí klávesnice přídavná jména do řádku. Včelka vás pochválí, když budete pracovat správně. No a třetí skupina sluníčka, tak vy budete pracovat se mnou tamhle na tom stanovišti, kde máme ostrůvek s kartičkami a budeme tam pracovat s interaktivní učebnicí. No a dále také pracujeme samozřejmě se smart výukovým softwarem, ať už na interaktivní tabuli nebo přímo na těch stanovištích. Poslední skupinka už míří za mnou a jsou to balónky. Tak, tadyhle máte nějaké kartičky a my budeme hledat odpovědi na ty hádanky. Hádáme slovní druhy. Já vám přečtu první, pak se budeme střídat. Takže jsem podstatné jméno. Slovo významem nadřazené, slovo holinky. Marketko, obuv, výborně, kartičku mě dej, budem pak vybírat z menšího počtu kartiček. Kromě toho, že se vlastně naučí ten obsah, který je už v tom školním vzdělávacím programu, tak se učí také pracovat s těmi technologiemi, což budou potřebovat pro své budoucí zaměstnání. A to znamená, že už na prvním stupni jakoby získávají IT dovednosti. Dále pracuji ve skupinách, takže i ta komunikace tam musí probíhat na určité úrovni. Dlouho se to trénuje, než to probíhá v klidu, v pořádku, tak jak má. Tak, každý sám, hledáme slovesa, kroužkujeme červeně. Mirku, jaké jsi našel sloveso? Ano, ptáme se na ně, jak říká Emička, co dělají, co děláme. Takže volá, je sloveso, pojď nám ho zakroužkovat na tabuli. Vidím tam další sloveso, Davide. Svítí. Zakroužkuj nám po Mirkovi. Někteří jsou motivováni k té práci, že se připravují do hodin i doma a chystají mě už ty přípravy přímo žáci. Takže si myslím, že je to inspiruje a třeba i vede k budoucímu zaměstnání. Ještě pokračujeme, čeká nás tady zábavná show, takže můžeme se do toho pustit. Aličko, vaše skupina je první. Pouštím zvuk, abyste neslyšeli, jak oni se tady domlouvají na čísle, ano. Pust se do toho. Takže pojďte se do skupinky domluvit. Kolikáte? Tak já vlastně to, co dělám s dětmi ve výuce, tak na třídních schůzkách dělám i s rodiči. A to právě z toho důvodu, aby viděli, jak se ty děti ve škole cítí. Takže většinou na ty třídní schůzky jim píšu, ať si přinesou svá chytrá zařízení. No, rodiče to užívají a potom teda na základě svých poznatků a zážitků z třídních schůzek, kam mě teda chodí 95% rodičů, tak potom půjčují svá zařízení právě do výuky svým dětem.